Já vás vždycky zdravím, moje jméno je Michal Šťuglík, já vám dneska povykládám o nějakém vývoji 3D webu, na který jsem dělal za poslední roky. Poslední projekt je projekt Clever Farm. Je to prezentace firmy, která se zabývá chytrým zemědělstvím. Ty mě oslovili, že chtěli nějakou neotřelou prezentaci jejich produktů, jejich služeb prostřednictvím 3D webu. Starší projekt je Jenán 20, který jsem dělal tady společně s Pavlem Novákem, ten už je asi 3-4 roky starý. Byl to projekt, který prezentoval univerzitu, nějaké 20. výročí univerzity, kde jsme vlastně do Zlína osadili nějaké jako události univerzity. Já vám pustím reely, které ukazují ten web. Jak jste viděli, tak weby jsou interaktivní, 3D, jsou animované. My jsme za ty weby dostali nějaké ocenění. Vyhráli jsme Site of the Day na CSS Design Awards. Vyhráli jsme Site of the Day na FVAčku, z toho mám asi největší radost. A dostali jsme i nějaké honorable mentions na awards. Taky mě potěšilo, že jsme byli nominováni na Site of the Month na CSS Design Awards. Taky mě potěšilo, že jsme vyhráli první místo na Zlatém středníku v Čechách. Úvodem bych řekl, že design je na prvním místě, protože bez toho dobrého designu není šance na úspěch, protože ta estetika tady vidět hned. Kdežto ten kód zkoumá málo kdo, ale dokáže ovlivnit performance a UX. Já jsem teda jenom jako jedna část toho projektu, právě díky patří Pavlovi Novákovi za Jenán 20 a taky za asety a Adrianovi Gubricovi za spolupráci na Clever Farm. Je důležité si říct vlastně, kdy ten 3D web má smysl a kdy smysl nemá. Je to velká energie, která se jako do toho vloží a jako vypadá to cool, ale je dost velká šance, že se to klientovi prostě nevrátí. A proto vlastně vždycky přemýšlím nad tím, jestli to má smysl a je to vlastně dobré při projektech, které dokážou toho uživatele oslovit vizuálně, kde vlastně pomocí interakce, zvuků a hudby dokážeme vlastně přinést nějaký lepší zážitek. Určitě to nemá smysl pro nějaké tabulkové seznamové informace a taky je důležité položit si otázku, jestli ti uživatelé toho webu nechodí převážně z mobilního zařízení. Protože vlastně ten 3D web je prostě náročný na výkon a na tom mobilním zařízení už úplně není ten zážitek jako 100%. Něco málo k technologiím. Dneska je asi možné jít dvěma cestama, jak vyvíjet 3D web. Dají se použít nějaké knihovny, které jsou 3JS, Babylon.js, které využívají WebGL, nově i WebGPU, což je v podstatě stále v nějakém experimentálním modu, ale vlastně vytváří to nové renderovací pipeliny. Je to dobrý díky tomu, že vlastně není nutné vlastně to buildit, tu technologii. Ty knihovny mají celkem malou velikost, akorát si myslím, že tam trošku zdlouhavější výkon, protože chybí tooly, které vlastně tu práci ulehčí. Ale myslím si, že ta situace se taky mění, protože na těch GitHubech se dá najít prostě hromada věcí, které jako dokážou pomoct. Já jsem si zvolil Unity pro jeho export do WebGL. Nevýhodou Unity je čas, který strávíte tím, že vlastně buildíte celý projekt. V pokročilejších fázích
už to je vcelku zdlouhavý proces. To Unity vytvoří takový jako black box, je to nečitelný balík, prostě jenom blank project má prostě nějaký 20 MB a víc. Což je na web prostě takové, už je to jako dost, prostě na to, že tam ještě není žádný obsah. Má super tooly, na které prostě nedám dopustit. Jo, a další věc, že vlastně musíte schovat logo, které startuje pokaždé. První tool, který si myslím, že je jako velice zajímavý, tak je Cinemachine. Tenhle modul není úplně defaultně v Unity, dá se jako doinstalovat přes jejich package manager, ale je to prostě skvělá ulitka, která umožní vlastně kontrolovat vaši kameru. Můžete si tam dělat jako jednoduché transičny mezi kamerama, jo, což vlastně ulehčí práci. Tady jsem použil tenhle plugin, na 1.20 jsem si ten transition kamer psal sám, protože jsem se bál, že vlastně ta performance, ten výkon bude jako horší, ale musím říct, že jsem to nepoznal, jako jo, že vlastně ten Cinemachine je fakt dobrý. Další ulita, která je prostě úplně perfektní a která vlastně ulehčí strašně moc vizuální práce, je shader graph. Jo, díky tomu, že si vlastně dokážete v shaderu nadefinovat vlastně materiál nebo shader pro materiál, který vám pomůže vlastně vyřešit strašně moc problémů s tou interakcí. První věc, co jsem řešil, tak bylo nějaké prolínání těch textur, jo, což jsou nějaké mapy polí, vlastně, na které oni měří. Dále jsem použil shader graph k tomu, abych vlastně ovlivňoval to pole, ty plodiny v té 3D scéně. On vlastně od klienta byl požadavek, že chtějí, aby vlastně jsme zobrazili celý vývoj plodiny, jeho růstové období, od začátku zasetí až vlastně po sklizeň. A tady jsem vlastně vytvořil shader, který vlastně nám pomocí nějakého trackování toho vozidla vytvoří texturu, kde vlastně pracuje s červeným kanálem a ten červený kanál nám potom ovlivňuje tu rostlinu. Jo? Je to úplně jednoduše vertex position a prostě posune nám to trošku níž. Jo? Zároveň nám to taky obarvuje vlastně i tu plodinu do zelené, když je vlastně ten čas vlastně té rostliny prostě kratší. Další věc, co vlastně byl požadavek od toho klienta, tak bylo to, že jeho klienti, jakože potenciální zájemci, mají pokaždé jiný vozový park. Jo? A oni vlastně chtěli už trošku nadbíhat tomu klientovi, protože oni na ty vozové parky jsou velice hrdí, tak že vlastně chtěli mít možnost změnit texturu. Jo? Takže vlastně se udělala nějaká funkce, která se prostřednictvím URL webového parametru dokáže změnit a obarvit ty vozy, prostě vozový park prostě pro jinou barvu, pro jinou texturu. Další funkce je samozřejmě animátor. Ten nám prostě ulehčí. Práce v tom animátoru je celku fajn, mně se to třeba jako hodně líbí, mám to celku rád. A dokáže nám vlastně zanimovat ty 3D objekty celku jednoduchým způsobem. Samozřejmě dekály, UI, 3D UI nám to dokáže vlastně taky nějakým způsobem posunout, ale to už je taková i materiálová, shaderová věc. Samozřejmě particles a postproces té scéně dokáží trošku oživit, zase dokážou vizuálně zase zlepšit. Problém u toho postprocesu a u těch partiklů je, že už je to jako celky jako, že už to zabíjí vlastně tu performance. Jo, tak je důležité s tím jako pracovat opatrně. Hlavní terén a 3D modely byly samozřejmě vytvářeny v Blenderu. Snažili jsme se vytvářet low poly, aby ta geometrie byla co nejmenší. Snažili jsme se zapékat textury, aby vlastně to bylo co nejméně světel. A kolega Adrian vlastně používal geometrické nody pro generování vegetace. Co samozřejmě nastalo, takže když vlastně Blender vyexportuje terén do Unity, tak vlastně spojí veškerou geometrii do jednoho. Byla tam nemožnost instancí, protože vlastně ty stromy všichni byly jako instance a projekt vlastně dostal nějakých 250 a víc megabajtů, což je jako příliš. Sázet stromy ručně v Unity je fakt nesmysl, tak jsme museli nějak vyřešit tenhle problém. Takhle vidíte zhruba ten model Blenderu, jak to vypadalo. Vidíte, že té geometrie je tam fakt dost. A řešením bylo B-Engine, což je taková nenápadná utilitka na Blender Marketu, která dokáže v podstatě real-timeově exportovat objekty do Unity. Ona vytvoří nějaký nodovský server a ten server potom tahá veškeré ty objekty do Unity. A díky tomu vlastně můžeme ty instance, které máme v Blenderu,
nahradit v Unity prefaby. Jo, za mě je tohle jako výborný programek a myslím si, že by to stálo za to, kdyby to Unity mělo i defaultně, nebo Blender minimálně jako, to dokázal nějak jako implementovat v defaultním stavu, nebo snažili se to prostě nějak jako vyřešit. Za mě to má celku dobrý workflow. Unity export, ten fungoval jako bez nějakých větších problémů. Bohužel, co jsem zjistil třeba po dní vývoji, když jsem se snažil nadefinovat jako partikly vozu, partikly sedby vlastně semínek a všeho možného, tak jsem zjistil, že vlastně VFX Graph, což je nějaký jako partiklový systém, který se rendruje přes GPU, ve WebGL zkrátka prostě nešel. Takže jsem to musel všechno přehodit zpátky do partikly systému. Ten export, jak jsem říkal, pořád se navyšoval nějaký čas kompilování v průběhu vývoje. Komunikace Unity versus HTML je vcelku jako jednoduchá. V Unity tam si nadefinujete nějaké funkce a pak, když vlastně chcete z JavaScriptu zavolat funkci Unity, tak se to volá pomocí messages. Nevýhoda těchto funkcí nebo jako té komunikace je, že se posílá jenom pár typů proměnných. Jo, je tam nějaký boolean, je tam float a je tam string. A proto jsem to udělal tak, že jsem si začal parsovat JSON. Mně se vcelku líbí HTML jako další vrstva, protože co Unity úplně nezvládá, je formátování dlouhého textu a responsivitu. HTML to se velice snadno styluje a responsivita pro telefony a tablety je fakt jako jednoduchá. Další věc, co jsem třeba tady řešil, tak byl nějaký real-time tracking bodu z Unity. Třeba, že vám vlastně to tlačítko, které je normálně jako HTML tag, musí následovat ten objekt, který je ve 3D scéně. Tohle zase probíhalo pomocí nějakých messages a parsovalo se to potom jako z JSONu, nebo do JSONu. Další věc, kterou jsem řešil, bylo, jaký framework si zvolit. Já mám velice rád prostě data-driven framework, prostě, které renderují to templateu pomocí nějakých dat a myslím si, že, nebo velice rád používám Vite a Vue, což je takový balíček, který vlastně vám vytvoří jako snadnou, nebo jako stáhnete si ho a je to snadná inicializace a vytváří to takový hezký build, že vlastně vám to všechno zkomprimuje, minifikuje a je to takové jako hodně easy. Zvolil jsem Vue, protože si myslím, že to je jako v celku dobrá učící křivka. A musím ale říct, že jsem vlastně v té době přecházel z verze 2 na verzi 3 a byl tam jako v celku rozdíl, takže jako chvilku mi to trvalo, než jsem se do toho dostal. No a TypeScript, to si myslím, že je dneska úplná nutnost. Jak řešit data, tak nechtěl jsem nadávat databáze. Jednoho důvodu, a to, že vlastně to dávalo další nějaký požadavek na webové administrátory klienta, a taky protože neumím. Všechny texty, ty jsou načítané z JSONu. Nevím, jestli to je úplně jako best practice, ale mě to v celku jako usnadnilo překlady, protože vlastně jsem jako hodně, nebo veškeré texty jsem hodil vlastně do JSONu a kombinoval jsem to vlastně s nějakým, jako ty soubory jsem kombinoval, buď to byl jako i18n, překladač, nebo plugin pro překládání, anebo jsem tam nechával celé JSONy. Pak ta další jazyková mutace byla v celku easy, protože stačilo vytvořit novou složku, přejmenovat to prostě na názvy a poslal jsem prostě jenom na překlady. Dostal jsem jako přeložené JSOny a bylo to úplně v celku jako jednoduché. Další problém, který jsem musel řešit, bylo to, jak to začat testovat bez buildu. Protože vlastně, když uděláte potom jakoukoliv menší změnu, tak vlastně musíte buildit. Chcete si tu funkci ověřit, jestli funguje, jestli je všechno v pořádku a jestli vlastně vám to v té webové stránce funguje. Samozřejmě už potom nechcete čekat prostě dlouho na build, tak jsem si začal prostě řešit nějaké svoje servisní menu, kde jsem si vlastně testoval funkce. Tak toto vypadá. Prostě si tam napíšete funkce, které tam něco dělají, prostě to rozklikáte a nemusíte v podstatě nic buildit, jo? Je to prostě hned, pak to schováte a klient nic nevidí. Pak došel mobil, což bylo pěkné překvápko, protože mě začala apka crashovat na iOS. To mě donutilo koupit si iPhone, můj první. Zaplatil jsem asi za ně 15 stovek, který měl rozmácený displej.
opravil jsem si ho a začal jsem to debugovat. Zjistil jsem, že problém je v kompresi textur, protože mobilní zařízení používají kompresi textur ve formátu ASTC, kdežto desktop používá DXT. Byl tam problém v tom vlastně, že když jsem vybuildil DXT, tak to padlo na telefonu, když jsem vybuildil ASTC, tak zase byl dlouhý loading prostě na DXT, protože vždycky se to snažilo nějakým způsobem konvertovat. Vlastně u toho telefonu tam prostě problém byl v tom, že mu vždycky došla paměť a prostě chcípnul. Další věc, co jsem řešil, byla performance, protože na nějakém low-endovém Androidu to mělo třeba 3 fps. Tak jsem začal s optimalizací. Ten první problém jsem vyřešil tak, že jsem si napsal skript na dual build. Jeden build vlastně dělal kompresi textur pro Android a mobilní platformu a druhý build dělal pro desktop. Pak jsem to začal jenom přepínal jsem vlastně ty buildy v rámci prohlížeče, když jsem si detekoval, jestli se jedná o telefon nebo o desktop a pustil jsem tam vlastně ten správný build. Druhá věc, co jsem si udělal, tak byl hlídač FPS. To znamená, že vlastně když ty FPS došly do nějakého nízkého stavu, řekněme třeba 5 FPS, tak jsem prostě vypnul veškerý postprocessing a vlastně jsem se dostal potom na nějaký lepší stav, kdy sice to mělo furt nějakých třeba 12-15 FPS, ale už se aspoň dalo ovládat, že už to nebyla taková hruza. Stále jsem potom řešil ještě, jak to optimalizovat, zredukoval jsem stromy. Další věc jsem vlastně třeba zkrátil vzdálenost. Že třeba ten horizont je prostě takový jako fake, je to v podstatě jenom jedna textura kolem dokola, schovaná v mlze, aby vypadalo, že tam něco je. Na závěr bych chtěl říct, že vlastně Unity je dobrý v tom, že má mnoho nástrojů, snadný export do toho WebGL nebo WebGPU, ale zase vám to vytvoří prostě obrovský projekt, kdežto ten 3JS vlastně vytváří malý balík. Je to náročnější na vývoj, ale lepší kontrola kódu a ideální pro začátek nebo pro menší projekty. Četl se na Twitteru, že dneska je vlastně 3D web je prémiový web, ale myslím si, že prostě nevždy vhodný, že vlastně je tam potřeba nad tím přemýšlet, kdy to použít a kdy ne. Samozřejmě pozor na mobily, protože vám to vlastně ničí performance a ten zážitek potom není z toho takovej dobrý. Za mě je to prostě super kreativní práce a klidně zkuste nakodovat nějaký 3D web. Tak díky za pozornost.